se někdy podívali do zrcadla a pomysleli si, proč moje tělo vypadá tak nadmutě, i když jim tak málo? Nebo jste se ráno cítili úplně vyčerpaní, i když jste se plně vyspali? Co kdybych vám řekl, že existuje přírodní čaj, který může pomoci eliminovat to nadýmání, urychlit hubnutí, zlepšit zdraví vašich střev a zanechat vás pocit lehkosti a méně stresu? Ano, existuje a jmenuje se Lulu Tox Detox Tea. Dnes vám ukážu, proč se tento čaj stává oblíbeným mezi lidmi, kteří chtějí zhubnout zdravým způsobem bez vedlejších účinků a s opravdovými trvalými výsledky. A nejlepší článek? Odkaz na oficiální webovou stránku je hned tady v popisu, takže zůstaňte se mnou až do konce, abyste zjistili, jestli je Lulutox pro vás to pravé. Lulutox je silný detoxikační čaj vyrobený z přírodních ingrediencí, které působí přímo na váš metabolismus. Ale není to jenom další módní čaj. Byl pečlivě vytvořen směsí bylin, které působí v 5 klíčových oblastech. Snižuje nadýmání, to, které vás nechává celý den nafouklé. Zrychluje hubnutí jemným, konzistentním způsobem. Zlepšuje zdraví střev, což je zásadní pro ty, kteří se potýkají se zácpou nebo pomalým trávením. Zvyšuje úroveň vaší energie a pomáhá zvládat stres, což podporuje hluboký pocit pohody. A to vše bez vedlejších účinků. Je to 100% přírodní a již bylo testováno tisíci lidmi, kteří jsou výsledky ohromeni. Žádné hladovění, žádné drsné léky a žádná zdravotní rizika. Jen si představte, že se probouzíte s pocitem lehkosti, ploším břichem a zdravým aktivním trávicím systémem. Pokud hledáte přírodní, bezpečný a účinný způsob, jak se postarat o své tělo zevnitř i zvenku, Lulutox Detox Tea může být přesně to, co vaší rutině chybí. Odkaz na oficiální webové stránky je v popisu a tam můžete získat originální produkt se speciální slevou a plnou zárukou. Neriskujte své zdraví nákupem odjinud. Klikněte na odkaz nyní, podívejte se na propagační balíčky a začněte s transformací svého těla tento týden. A pokud vám toto video pomohlo, nezapomeňte, dejte like, přihlaste se k odběru kanálu a sdílejte to s někým, kdo také potřebuje objevit Lulutox. Uvidíme se v dalším videu. Mějte se.